Tak jak jste vyrozuměli z našeho programu dnešního dne, tak dnes odpoledne nás čeká vynikající 3hodinová one-man show. Máme tady, je mojí milou povinností tady přivítat kolegu profesora Jakuba Hrušku, který je, mám to řeknu správně, z Ústavu výzkumu globální změny Akademie věd České republiky a z České geologické služby. A bude mít dneska 2 přednášky. Takže ta první přednáška bude o dopadu globální změny na naši krajinu. Takže ti předávám slovo. Dobře. Tak dobré odpoledne. Slyšíte mě asi, že jo? Předpokládám, když mi to zapnuli. Tak já jsem absolventem tady té přírodovědecké fakulty, že jo, kde tady dneska sedíme, a tady v té velké geologické posluchárně jsem nestudoval geologii, já jsem studoval vedle chemii, ale měli jsme tady hromadnou přednášku pro celý první ročník od docenta Štemberga, historie KSČ a mezinárodního dělnického hnutí, kterou jsme tady hromadně teda všichni absolvovali. Tak vždycky, když sem přijdu, tak si na to vzpomenu, protože pan docent Štemberg byl teda vynikající řečník, fakt vynikající. A vždycky, když sem vlezu, tak si na to vzpomenu a říkám si, že mu, teď, když pomineme téma, takže mu nebudu dělat ostudu, snad aspoň teda tím rétorickým výkonem. On byl mimochodem jako zapálený komunista jako ze srdce, jo? To nebyl žádnej, jako prostě, ten tomu fakt věřil, jo? Byl na Kubě a všude možně, jako byl to velký srdcař. Tak, jak se projevuje globální změna klimatu v české krajině s důrazem na vodu a lesy, a o biologii a o invazích a takových věcech moc mluvit nebudu, budu mluvit o té hydrologii jako takové a pak něco trochu o lesích. To, že se nám v České republice otepluje, to jako všichni víte, to nemusíme nějak extra jako zdůrazňovat. Tady je teplotní křivka od roku 1800 do dneška, vidíte tam ten krásný vzrůst v posledních desetiletích, zatímco srážky průměrné na území České republiky se nemění. Průměrná hodnota je asi 665 mm, když se zprůměruje na celou republiku, tak je to asi 665 mm srážek. A nemění se na tom nic, prostě poslední decénia ani. Přesto teda samozřejmě průměrná roční teplota stoupla od roku 61 o více než 2 stupně, jo, asi o 2,03, takže to krásně překročilo už ty 2 stupně. A vidíte, že ten trend jako je v zásadě lineární už od toho roku 60, akorát jsme si toho dlouho nějak moc nevšímali. Všimli jsme si toho poprvé tak v 80. letech, spíš až v 90. a prostě od té doby je to tady jako velká věc. A nebudeme pitvat teďka, proč ta teplota stoupá. To není jako úkolem téhle přednášky tady vznášet nějaký klimaskeptický a klimaoptimistický věci, protože prostě se o 2 stupně oteplilo. A z toho pro krajinu už jako plyne taková už jako fakt zajímavá, důležitá věc. Tady je zase znova graf těch srážek, což je ta čára dole, která se nijak nemění, ale to nad tím je potenciální evapotranspirace spočítaná teda z těch standardních klimatických dat. A vidíte, že zatímco prostě byla pořád někde tak třeba okolo těch 800 mm ta potenciální evapotranspirace. Je to potenciální, jo? Čili jako je to prostě, kdyby rostliny měly vždy dostatek vody, tak kolik by evapotranspirovaly. Takže je to potenciální, čili to číslo je vlastně větší než průměrný srážky, ale tím se nenechte jako zmást. A vidíte ale, že někdy od těch 70. let ta potenciální evapotranspirace začala teda dramaticky růst. Jo? A vlastně dneska jsme na hodnotách, jestli to bylo 800, někdy v 60. letech, tak dneska jsme na hodnotě zhruba 1200, čili ta potenciální evapotranspirace se prostě zvýšila o 1/3 vůči té hodnotě, která tady byla dřív, kterou jako považujeme za ten klimatický normál nebo za něco, k čemu se tak jako vztahujeme vždycky, když říkáme, jaký to bylo dřív, tak tohle je jako strašně důležitá věc, protože tím, že vzrostla ta potenciální evapotranspirace, i ta skutečná, tak ta krajina strašně vysychá. A vysychá přestože srážky se nezměnily. Jo? To je vždycky důležité si uvědomit, srážky jsou stejný, ale krajina vysychá před očima, protože prostě ta evapotranspirace se prostě strašně zvětšuje.
že se mění i ty skutečné hydrologické poměry, to tady ukážu už na nějakých opravdových datech. My máme v České geologické službě a ČGLOBu takovej systém malých lesních povodí, který se jmenuje Geomon. Je to 14 lesních povodí, které jsou tak nějak tady rozptýlený spíš teda po Čechách, než na Moravě, taková pragocentrická síť, teda musím přiznat úplně jako bez mučení. Takže jako tady je těch 14 povodí, které jsou prostě jak v těch Sudeckých pohořích, tak na Českomoravské Vysočině, tak trochu na Šumavě a jediný moravský zástupce vlastně jsou ty Beskydy. A tam měříme od začátku 90. let mimo jiné jako hydrologickou bilanci, jako komplet. To znamená, kolik tam naprší a kolik tam odteče, proto jsou to malá povodí, protože tam prostě měříme na měrných přelivech takhle jako kolik té vody z těch povodí odteče. Jsou to lesní povodí protože jako lesy, byť hospodářský, jsou u nás jako považovaný, že jo, za tu nějakou seminaturální přírodní zónu, že jo, i ty hospodářské lesy prostě, že tam je jakž tak zachovali hospodářský cyklus, že tam vliv člověka je minimální, to tam nejsou nějaký přímý znečištění a nějaký vlivy, jako je prostě orná půda a takové věci. Není tam žádný osídlení taky, jo, čili by to mělo odrážet co nejvíc nejpřírodnější podmínky, které tady v té střední Evropě máme. No a když se podíváme na to, jak se změnily odtoky, to znamená, kolik vody odteklo z těch povodí a srovnáme dvě pětiletky, pětiletku 94-98 a takovou tu suchou pětiletku 2014 až 2018, tak 14, 15, 16, jo, je to pětiletka, 18, tak prostě najednou vidíte jako obrovský pokles ročních odtoků z těch povodí, jo? Zatímco a ten pokles je prostě různej. Jo? Třeba tady, aby jsme to vzali konkrétně, tohle je povodí Modrý důl v Krkonoších, prostě subalpinská zóna, už jako prostě to nejvíc, co u nás můžete mít, tak tam odtýkali skoro 2000 mm vody a tady v té pětiletce najednou jenom 1300. Jo? Uhlířská, což jsou sousední Orlické hory, taky značný propad 41%. U Dvou Louček, to jsou Orlické hory, taky hory, 51%, tam to šlo prostě na půlku. A v takových povodích, které jsou už v nějakých ještě nižších nadmořských výškách, třeba tohleto je povodí Loukov, který je na Českomoravské Vysočině, tam prostě ubylo 88% vody. Anenský povodí, taky Českomoravská Vysočina, ubylo 60% vody. Jo. Prostě ten propad v těch odtokách je obrovský. A přitom ty srážky v těch letech 14 až 18 byly jen o 15% nižší, než byl průměr těch let 94 2000 celé té doby. Jo? O pouhých 15%, ještě k tomu ne statisticky signifikantně, protože v těch velkých jako rozptylech těch srážek se ta statistická signifikance prostě špatně hledá a nenachází. Jo? Přitom ty odtoky poklesly v průměru opravdu o 42%. Jo? Ještě tady zcela konkrétně jedno to povodí, ten Loukov, o kterém jsem už mluvil, povodí, který je 600 metrů nad mořem, což není tak úplně nízko, tak tady jsou denní odtoky od roku 94 až do toho roku 2019 a to, co jsou ty hnědé čáry, nebo posléze to, tak to jsou dny, kdy to povodí úplně vyschlo, že z něj vůbec neodtejkala žádná voda. Jo. A vidíte, že tady prostě jako v roce 2003 prostě bylo 10 dní, kdy to povodí vyschlo, ale prostě od roku 15 už to povodí je prostě vyschlý pravidelně po třetinu roku. Jo? Přitom se tam nezměnilo vůbec nic, ten les tam je pořád stejný, tam to ještě kůrovec nesežral, to teprve přijde. A chci tady na tom dokumentovat ještě jednu věc, že totiž tohle je povodí, který je teda na granitu, který je v Melechovském masivu, to znamená, že to je prostě na takovým klasickým, jako tady tom středoevropském bedroku a že v těch povodích je vlastně strašně malinká zásoba podzemní vody, jo. Že to prostě neupofruje jako hydrologicky jako vůbec nic. Podle delta 18O je průměrná doba zdržení vody v takovémhle povodí v jednotkách měsíců. Jo. To znamená, že když prostě přestane trochu pršet, udělá se trochu teplejc, tak ta zásoba té podzemní, ta mobilní zásoba té podzemní vody jako okamžitě dojde. Jo, prostě ty akvifery jsou jako malinký, nic nevypufrujou, takže jako na tohle se teda určitě v žádném případě spolíhat nedá. Ještě, co je strašně zajímavý, že když
z těch povodí, z těch dat, který máme k dispozici změřený, spočítáme transpiraci plus výpar z půdy, což vlastně dohromady celý je ta evapotranspirace, že jo, plus výpar z korun. A dáme tam závislost na průměrné roční teplotě, tak tam je teda samozřejmě krásný trend, kdy jako samozřejmě s průměrnou roční vyšší teplotou ta transpirace a výpar se jako zvětšujou. Jo. A došli jsme na takovým tom time-space analogu k tomu, že transpirace a výpar z půdy roste zhruba o 40 mm o 1 stupeň Celsia. Jo. Takže v tu chvíli vlastně, když to přeložíme do toho, co jsem říkal před chvílí, když se jako oteplí o 2 stupně, jako se oteplilo o 2 stupně, tak vlastně všechny ty povodí už ztratily 80 mm odtoku za rok, jo, což jako vlastně znamená, že ty, kde málo prší, už o ten odtok jako skoro přišli. Jo. A přišly o ně i ty horský povodí, jo, kde jako vlastně je to nejjednodušší o to přijít, protože tam těch srážek pořád ještě padá relativně hodně. Jo. Mezi lety 14 a 18 teda byl ten teplotní nárůst 1,4 stupně a pokles srážek byl, už jsem jednou říkal, 15% vůči tomu průměru těch let 94-98. Čili říkám to samé, co jsem říkal už na začátku. Ten pokles odtoků jde daleko víc na vrub vyšší evapotranspirace, než na nějaký pokles srážkových úhrnů. Jo? Ta teplota je prostě rozhodující věc, která jako řídí tu ztrátu vody z krajiny. Tak. Když se na to podíváme ještě trochu z takového už jako klimatologického hlediska, tak tady jsou spočítané suché periody dokonce mezi lety 1804 až 2021, je to takzvaný Palmer Drought Severity Index, který se jako používá jako nejběžnější index vlastně letního sucha. A vidíte, že prostě to bezprecedentní sucho prostě v těch posledních letech, případně desetiletích, protože už to začalo jako výrazně v těch 80kách. A že třeba byly nějaký drobný periody sucha jako prostě už jako v 19. století, protože klima střední Evropy je jako proměnlivý, že jo, tady prostě jak ležíme na rozhraní té kontinentality a oceanity, tak někdy převládá třeba i delší dobu ten kontinentální vliv, tak to trochu vysychá, pak převládne ten atlantický, naopak všecko je to mokrý, že jo, všechno hníje, je tady zima, povodně. Tak, že ale ta poslední dekáda je v tomhle tom jako naprosto jednoznačně nejsuší a ty předchozí už jako postupně schnou teda taky. Když tak jako přejdu zase k tomu, co říkají klimatický modely o tom, jak bude vypadat klima alias počasí ve střední Evropě prostě v různých časových horizontech, tak vidíte, že předpověď je taková, že teplota vzduchu jako výrazně poroste ještě. Tady máme nějakých 7-9, tady pro to období 81-2100. 10 stupňů prostě za 100 let, množství tropických dnů se ze 7 zvýší na 29, sníží se počet mrazových dnů a zase to už, co jsem říkal, srážkový úhrny by dokonce podle těch nových modelů měly růst. Jo? Mělo by tady víc pršet v té střední Evropě. Ne nějak o moc, jo? Ze 700 mm na 790, ale všechno to vykompenzují samozřejmě ten vzrůst té evapotranspirace, který bude dál tu krajinu schnout. Jo. Když se podíváme na nějaké mapy, které jsou pro tu klimatickou změnu teda spočítané, tohle to všechno spočítali kolegové z Czech Globu, který to počítají furt dokola podle toho, jak se vylepšují ty scénáře do budoucnosti. RCP 4,5 není jako zvýšení teploty o 4,5 stupně. To je zvýšení tepelného příkonu na povrch země o 4,5 W na metr čtvereční. Jo. Prosím vás, někdy si to lidi pletou, to nejsou stupně Celsia, to je prostě zvýšení tepelného příkonu jako do krajiny. Jo. Tak jako prostě vidíte, jak ta průměrní teplota roste. Samozřejmě roste tak, jak byste si představovali, že samozřejmě v těch nížinách roste víc než na těch horách, ale i na těch horách se samozřejmě dramaticky oteplí. Samozřejmě výhled do roku 2090 jako, řekl bych, je problematický, ale řekl bych, že výhled do roku 2030 teda problematický není. Jo? To si myslím, že ty modely jsou dost robustní, aby to předpověděli správně, i asi ten rok 2050 je asi dobře. Jo? Počet tropických dnů, což je teda, že jo, kdy teplota překročí 30 stupňů,
tak do roku 2030, teda vůči tomu období 81 až 2010, jo, takže my už tam vlastně jako jsme, je to plus 10 dní, do roku 2050 plus 20 dní, případně do roku 2090 plus 35 dní. To už je jako víc než měsíc tropického počasí, že jo, vůči tomu, že jsme počet tropických dní v té srovnávací periodě měli typicky někde jako okolo 10, jo, takže 4násobek. Roční úhrny srážek, tady, jak už jsem říkal, na těch teda toho moc vidět není. Jo. Ty prostě jako vypadají velmi, velmi, velmi podobně, tam se jako nestane nic zásadního. A počet dnů se sněhem na 10 cm, no tak ten samozřejmě jako poklesne. Mělo by zůstat samozřejmě nějaký solidní počet dní jako zachovaný na těch horách. Tam by to jako mělo být, neříkám stejný, ale ten vtip je v tom, že ty místa, kde opravdu bude sníh, se jako neustále posunují do vyšších nadmořských výšek. Jo? Zatímco prostě dřív bylo v podstatě sichr, že sníh bude nad 800 metrů, tak dneska už je v podstatě jenom sichr, že sníh bude nad 1000 metrů. Jo? Kdo jezdíte na hory, lyžujete, tak prostě, když přijedete na Šumavu, tak prostě často sníh začíná až na Kvildě. Jo, prostě před Kvildou není skoro nic. Když jedete do Krkonoš, je to samý prostě, jo, než musíte dojet aspoň do Pece, abyste nějaký sníh viděli, že jo. Žádný, že sníh začínal už u Nový Paky, jako to bývalo ještě relativně nedávno. Na Českomoravské Vysočině, která byla úžasná na lyžování, tak tam jako prostě okolo toho Nového Města jako nějaký sníh možná bude, ale jako zbytek Vysočiny se prakticky stane jako v oblasti, která žádný sníh mít nebude. No, takže já jsem to tak shrnul, pokusil jsem se to shrnout, tak jako to, co jsem teďka říkal v té první části, že pro krajinu vzrůst teplot a zvýšení transpirace a odparu je mnohem důležitější než pokles srážek. Jo. Pod 600 metrů nad mořem transpirační nároky prostě budou vyšší než srážky, jo, což v podstatě znamená, že tam bude pravděpodobně periodicky docházet k nějakým problémům s lesem, to řeknu za chvíli, a taky tam bude docházet k tomu, že ty potoky, že ty vodoteče prostě budou vysychat, jako, že budou vysychat jako úplně, že tam budou se vyskytovat periody, kdy tam nepoteče nic. Jo. Ty modely říkají do budoucna dokonce více srážek, ale současně předpovídají, to jsem ještě neříkal, jejich extremizaci a že se hodně srážek přesune do zimního období, kdy ovšem spadne většinou ve formě deště, takže to prostě odteče a v té krajině to aspoň do toho jara nezůstane. Jo? Čili struktura krajiny je jako alfa omega toho, jestli si někdy v budoucnu tady chceme nějakou vodu trošku zachovat. Jo? Podívejte se, jak je venku, že jo, dneska tady v Praze, kde je teplo, ta tráva furt roste. Ta růst nepřestala vůbec. Ta je zelená, ta transpiruje, takže tady tu ztrátu vody už jako, která v zimě nebyla, tak dneska už ji jako tady máme celý rok. Jo. Prostě dneska už ta evapotranspirace tady normálně běží 15. ledna. Což jako samozřejmě se pozná na té krajině. Tak. Vrátíme se. Posuneme se trochu k těm lesům. A tohle je jako hrozně zajímavá věc, to je paleoekologická rekonstrukce letního sucha ve střední Evropě na základě dendrochronologie dubů z 2110 stromů, teda jako bylo to publikované loni v Nature Geosciences a je tam zase na té ose Y je ten Palm Roof index sucha, ten severity a vidíte tady teda jasně, že samozřejmě se to celé jako dost dramaticky proměňovalo během té historie, jak byly prostě i ty identifikovaný prostě různý jako že pozdněrománský pluviál, ten středověký že v období teda jako klimatického jako, jak se to řekne česky, deštivý období, pak jako to pozdějc, mezi tím tady je samozřejmě to klimatický optimum, to středověký taky, že jo, pak je tady to renesanční sucho, jako tady je ta malá doba ledová, všecko se to na tom krásně projevuje a
zajímavý na tom je, že teda opravdu tady ty poslední roky jsou teda ještě suší, než bylo to renesanční sucho, i když to takhle z toho obrázku úplně nevypadá. Jo? Prostě to sucho opravdu je veliký a hlavně teda vypadá, že nám tady nějakou dobu vydrží. Na stránkách www.klimatickazměna.cz je takováhle distribuce vlastně lesních vegetačních stupňů. Já to teda takhle, když to přednáším někde, tak říkám jako vlastně vhodnost podmínek pro růst smrku. Čím je to zelenější, tím je to vhodnější pro růst smrku, neboli to jsou jako vyšší lesní vegetační stupně. Jo. A tohle je teda spočítaný zase za tu dobu 81 až 2010 z toho standardu aktuálního. No tak vidíte, že vlastně jako teda, i když si teda můžeme myslet, že to je blbost, tak ty podmínky pořád jako byly pro ten růst toho smrku ještě docela jako dobrý, protože ten 7. vegetační stupeň, což je tady ten nejtmavší, prostě ještě byl na docela rozsáhlém území České republiky. A když to přepočítáte na tu změnu k roku 2050, no tak vidíte, že se ty oblasti teda dramaticky smrskly a smrskly se vlastně jenom na ty nejvyšší polohy, jako Šumavy, Jeseníků, Krkonoš-Orlických hor, už ani ty Krušní hory jako nejsou pro ten smrk v uvozovkách vhodný vůbec po Lesnicku a že na většině území České republiky ten smrk jako prostě opravdu jako žádný pěkný klimatické podmínky jako nacházet nebude a všechno to směřuje k takovým těm dnešním lesním vegetačním stupňům jako 3., 4., 2., 3., 4., to znamená, to jsou ty s převahou dubu a buku, případně s nějakým zastoupením jedle. Ale já bych tady o tom druhovém slušení nerad mluvil, protože já si myslím, že to je velmi nejistý. Jo? Prostě co kde vlastně dobře poroste, že ty analogie jako selhávají. Jo? No, teď, když se dostáváme už tady, sundám to sako, když se dostáváme už teda tady do té poslední problematické fáze toho sucha, tak jako nejenom kůrovec, že jo, prostě byl problémem jako lesů, ale tohle je prostě Polabí v srpnu 2017, kde vidíte, že dospělí borovice prostě takhle jako začaly odcházet. A zrovna v tom Polabí to bylo jako na mnoha místech. A ten důvod byl jako tak jednoduchý, prostě jak se to sucho prohlubovalo, tak prostě zaklesla ta hladina, ty nasycené zóny, ty podzemní vody, jo. A zrovna v té křídové tabuli v tom Polabí, ona vlastně byla ta voda vždycky dost vysoko, ta byla jako pár metrů pod povrchem, jo. A ty borovice, které tam vyrostly, si prostě jako dorostly k té hladině té nasycené zóny a tam si prostě v tom písku pěkně vegetili a ona jim ta podzemní voda prostě jako klesla třeba o další 2 metry níž. A prostě smůla, jako, jo, ty stromy prostě uschly, jo. A jako nedalo se to nijak zachránit, nedalo se s tím nic dělat, prostě ty podmínky se rychle změnily tak rychle, že ty stromy to prostě jako nemohly dost dobře ustát. Samozřejmě všichni jste se setkali více či méně, všichni jsme se setkali s tou kůrovcovou gradací, která běží zhruba od roku 2015, že jo, kde ty holí kopce a mrtvý lesy byly jako naprosto jednoznačně tím, co se v mnoha oblastech republiky řešilo. Ten kůrovec jako nespad z nebe, že jo, ten tady vždycky byl v těch smrkových lesích, akorát prostě mu ta suchá perioda a ty monokulturní lesy prostě poskytly jako optimální možnosti pro to, aby se vyvíjel, že jo. Ta dílka toho vývoje toho brouka se s průměrnou teplotou samozřejmě zkracuje, že jo, zatímco když je průměrná teplota 15 stupňů, tak ten vývoj mu trvá 50 dní, tak když je 25 stupňů, tak už mu trvá jen 20 dní, že jo, čili prostě je tady možnost, aby on těch generací za ten rok jako vyrobil víc. I v těch oblastech, kde dřív třeba dělá jenom 1 generaci v těch horách, jo, tak dneska tam běžně dělá 2. A vlastně ještě navíc je tam taková zajímavá věc, že zatímco dřív ty generace byly celkem jednoznačně oddělený, tak v těch posledních letech se to jako slejvá, jo, že ta gradace vlastně je pořád, jo, protože
Prostě nějaký entomolog tady je, tak určitě jste slyšeli o sesterských rojeních, že jo? Kdy vlastně ty samice jsou na tom tak dobře dneska, že jsou vlastně schopný jako naklást jednu tu várku těch vajíček a pak se prokousat ven, nalítnout znova a vlastně udělat druhou snužku a vlastně ty kůrovci jsou pak posunutý třeba jako o 14 dní, o týden vlastně a protože celý je to posunutý, tak říkám prostě, já to pamatuju z té Vysočiny, že v těch letech 18, 19, 20, tam ten kůrovec lítal furt, tam nebyly žádný rojení, tam prostě od dubna do září kůrovec lítal pořád. Jo. A zrovna, že tady ty sesterský rojení, zatímco třeba v 60. letech ty sesterský rojení představovaly třeba, já nevím, 20% těch samic bylo schopný to takhle udělat, tak v těch posledních letech třeba 90% těch samic bylo schopný jako udělat ten druhý žír a vlastně celý to jako takhle zmultiplikovat, jo, takže ono to jako je složitý, ta příroda. No, že ta gradace byla jako veliká, že jo, tady jsou teda nějaký těžby od roku 1990 vlastně do roku 2001, kdy máme ty poslední data, no a vidíte, že těch 35 milionů, 630 milionů kubíků vytěžených teda v roce 2020, že jo, byl ten absolutní pík, teda v roce 2021 se to trošku snížilo, v roce 2022 se to asi taky sníží, ale ten obrovský nárůst té smrkové hmoty, která je k dispozici, samozřejmě způsobila to, že se prostě propadly ceny toho dříví úplně dramaticky a ještě to mělo jako spoustu vedlejších efektů, já trošku o tom řeknu za chvíli, ale a taky je důležité si uvědomit, že je to středoevropské lesnictví. Jako vidíte, tady jsou jako ta modrá je teda plánovaná těžba, že jo, a tohle to jsou teda neplánované těžby. A vidíte, že ty neplánované těžby jako samozřejmě tady dramaticky převyšujou, ale že oni vždycky byli vlastně i v letech, kdy to jako vlastně nebylo zas tak špatný, tak ty nahodilé těžby stejně představovaly vždycky 20-30% té celkové těžby, jo? Že ty lesy vždycky byly vlastně do jisté míry nestabilní, že to jako není tak, že by se to prostě přesně všecko jako dařilo podle těch plánů. Tady je rok 2007, že jo, to byl Kyrill, takže tam jako bylo mraky neplánovaných těžeb, jo, i ty 90. léta, prostě to jsou samý neplánované těžby, jo. Vždycky je důležité, že tohle to říct, jako vlastně, že ty lesy jako jsou nestabilní, ty hospodářské lesy jsou nestabilní z principu. A vždycky, jakmile se do toho trošku cvrkne, tak se to všechno okamžitě projeví. Tady je takzvaná kůrovcová mapa, že jo, kterou Úhul začal vydávat někdy v roce 2018, no a tady vidíte prostě, kde všude ten kůrovec jako v té republice jako hlodal, no vidíte, že hlodal vlastně všude, protože oni to začali dělat až v roce 2018 a dokonce až 19. Takže třeba celá ta severní Morava, kde ta kůrovcová gradace už byla předtím, tak to tam vlastně není zahrnutá, jo? Jinak by to taky bylo modrý celý. A vidíte samozřejmě Českomoravskou Vysočinu, která prostě to odnesla strašně, pak tady ten vršek, že jo, který to taky odnes, a ty jižní Čechy a ty západní Čechy ještě na tom pořád vlastně, i když takhle ono to vypadá modře, ale to je spíš jako generalizací té mapy, tak ty západní Čechy vlastně jsou dneska pořád ještě docela v pohodě. Jo. Že prostě tam to teda na tu kůrovcovou gradaci ještě všechno čeká. A já teda si dovolím takovou do tohle, ne vsuvku, ale využiju toho, že mám 60 hektarů lesa. Jo. Naše rodina má 60 hektarů lesa na Českomoravské Vysočině. A loni mě požádali na zemědělce, abych pro studenty prostě nějak zhodnotil, jak teda vlastně z pohledu majitele lesa, který současně nějak rozumí té ekologie a tomu lesu, abych to teda nějak zhodnotil. A já jsem teda vyrobil přednášku zkušenosti profesora ekologie se správou vlastního majetku na Českomoravské Vysočině v době kůrovcové kalamity, jak už vám tady z ní ukážu. Protože myslím, že to je docela jako instruktivní. Jo. Všecko to dříví, co tam vidíte, je naše dříví. Jo? Tady ta hromada je jako naše dříví v době, kdy kubík stál 300 korun toho dříví, jo? A náklady na těžbu byly 400. Takže jako, to byl výborný jako počin, jo? Ale tohle to je ten náš les, takhle, jak ho tady tak zhruba vidíte na tom počítačovém na tom snímku. Je to mezi Jihlavou a Havlíčkovým Brodem zhruba na půl cestě, Uštok. 600 metrů nad mořem je ta kóta nejvyšší toho lesa a to, co tam vidíte, takový to světlejší, tak to je bučina. Jo, my v tom lese máme docela velikou bučinu, to, co je tmavší, to jsou smrkový porosty a takhle to teda jako vypadalo
po té gradaci, a to ještě to bylo v době, kdy to ještě jakž tak nebylo tak zlý, protože když jsme vytěžili všechny ty smrky, nechali jsme tam stát všechno, co nebyl smrk, tak ale pak ten zbytek v podstatě sfouknul vítr docela svižně. Ani to moc dlouho netrvalo, jo, protože ty obnažený stromy jako to samozřejmě nemůžou ustát. No. Takhle to tam vypadalo prostě a jak už jsem říkal o tom, jak ten kůrovec vlastně gradoval pořád, tak to tam prostě přesně tak bylo. Jo. Vy jste tam prostě v roce 2019 třeba na jaře tam člověk přišel a řekl si, tady ještě kus lesa zbyl a teďka vidím, že tady prostě už je to nalítaný tím kůrovcem, tak půjdeme 20 metrů, tam prostě uděláme tu hranici, tam to jako ostříkáme, tam se to vykácí a bude to dobrý. Přišel tam člověk za 14 dní a všecko to bylo nalítaný, zase dalších 50 metrů od té čáry, kterou jste tam udělali, přišel tam člověk za 14 dní a bylo to dalších 100 metrů dál. Jako jo. Prostě úplně kontinuální gradace a napadení toho porostu, takže to jako skončilo tím, že ty smrky jako prostě všecky přišly pryč. S tím se jako bojovat nedalo. To jako, jestli někdo vykládá, že se mu někde podařilo s tím kůrovcem jako něco jako vybojovat a že ty správný lesnický postupy to zastavějí, nezastavějí. Když je ta gradace takhle rozjetá, nezastaví to nic. Jedině to, že dojde to žrádlo, nebo pomůže to počasí. Jo. A na té Vysočině teda to první se stalo, jo. Prostě došly ty smrky. Jo, takže tady ten snímek zrovna, který tady je, tady ten pařez jsem definitoricky nazval posledním smrkem v našem lese. A ne, že bych k ním udělal exkurze, ale prostě to byl ten poslední. Teď, už jsem to taky říkal, my tam v tom lese máme docela dost jedlí. Jako jo, tam naštěstí teda jako jedle přežili ty 80. léta, 70. 80. bylo jich tam docela dost. Ona je to vlastně ideální jedlobukový stanoviště, jako jo, prostě tady těch 550-600 metrů nad mořem a je to tam vidět, teda jako, že to je ideální jedlobukový stanoviště. Ale prostě okamžitě přišly ty vývraty a protože ty stromy byly prostě v tom zapojeném porostu, tak ať to byly buky, ať to byly jedle, ať to byly modříny, jo, všechno to leželo. Jo, prostě nemuseli to být ani žádný velký větry, prostě jsme dalších 1000 kubíků za 2 roky vytěžili prostě jenom těma vývratama. Jo. No a nastala teda další fáze, že jo, protože je to běžný hospodářský les, není to žádná rezervace. Já jsem tam teda na černo si vyčlenil asi 5 hektarů jako bez zásahovky, kde jsem si řekl, tady zasovat nebudem, takový pěkný jedlobukový zbytek právě, jako tak ten jsem říkal, to je dobrý, ten vydrží, ten nespad. A ten zbytek, teda nastalo to nekonečný prostě oplocování, jako schánění brigádníků, jako zalesňování a šli jsme na to s Milanem Hronem, já nevím, mnozí z vás možná znají tady Milana Hrona, který je předseda českého FSC, takového toho, že jo, té certifikace přírodě blízkého lesnictví, tak on je toho šéf tady, který mi dělal lesního odborného hospodáře, tak jsme prostě řekli, nebudem troškařit, půjdeme na to prostě velkoryse a začali jsme tam sázet duby a začali jsme tam sázet jilmy a začali jsme tam sázet prostě spoustu dřevin, který jako se normálně v lese na Vysočině jako nesázejí. A když to takhle shrnu, tak jsme tam v roce 2020 vysázeli teda 20 000 sazenic dubu, 15 000 sazenic buku, 7 000 sazenic břízy, sázeli jsme sazenice břízy, jo, takovou lesnickou pohanu, jako jo. Mimochodem sazenice břízy byla nejdražší sazenice ze všech těch sazenic, které jsme kupovali, jo. Zatímco buk stál 8 korun, tak bříza stála 12, jo. Vysázeli jsme 5 000 kusů klenu, 3 000 kusů lípy, 1000 kusů jilmu. Vysázeli jsme i dost borovice, teda, jo. Ale to jsme si prostě řekli, že tu borovici tam vysadíme jako takovou tu ochrannou dřevinu, aby tam prostě něco bylo relativně rychlé a že pak si s ní nějak poradíme. A nebo oni tam jsou relativně písčitý půdy tady zrovna, takže ona tam ta borovice jako roste, ne, že by tam nerostla, jo. No vysazili jsme i nějaký smrk, teda se musím přiznat, jo, protože některé ty místa už byly prostě takový, že jsme řekli, hele, sem ten smrk dáme, uvidíme, co se stane. Trochu modřínu jsme vysázeli. Nesázeli jsme jedli, protože jedle tam jako bylo dost přirozeného zmlazení. Jsme říkali, že sázet nebudeme. No a pak samozřejmě se ukáže to, o čem se furt mluví, všichni to vědí, ale jako nic se neděje. A sice fakt strašný problém s tou spárkatou. Jo. Co není za plotem, tak se žerou. Všecko. Jo.
A přitom tam jsou na té Vysočině jsou ty holiny jako rozsáhlý, obrovský, jo. Tam je prostě spousta místa, kde jako oni se můžou realizovat. Stejně to všechno najdou a sežerou. Jako. Takže natírat jedle, všechno plotit, jo. A teďka samozřejmě, když se staví 30 kilometrů oplocenek, tak ono prostě jako, oni to ty Ukrajinci jako taky neudělají úplně špíglnýgly, jako jo. Takže prostě teďka ty oplocenky padají, jo. Zvěř do toho leze. Teďka, jak tam zůstaly ty solitární stromy, které jsme tam nechali, no tak samozřejmě ten vítr je sfoukne do té oplocenky, jo. Takže vám ta zvěř stejně do těch oplocenek vleze, jo. Takže je to takový jako, je to fakt nekonečný boj o to, jak ten les teda jako bude jednou vypadat, jo. Přitom v širokém okolí se teda hospodaří, jak kdyby se nic nedělo, jo. To je jako, člověk si říká, jak je to možné, že to ty lidi jako netrkne, jo. Že jako když to tam ten kůrovec všechno sežral. Takže tam znova takhle jako bez řečí vyfiknou na ty holiny zpátky ty smrky v těch 8 000 kubíkách kusech na hektar. Jo. Sfrézujou ty paseky, jako prostě nasázejí to tam, že tomu lesu zaklejou tu nestabilitu prostě rovnou dopředu, jako do toho začátku. Jo. Ale no to má teda, já to nevomlouvám, ale ono je to totiž celý ten lesnický systém té obnovy je na to prostě zařízený. Jo? My jsme tam prostě přivedli ty Ukrajince, kde my jsme jako to teda vytěžili, nechali jsme tam ležet ty vršky, nechali jsme tam ty vejvraty, jenom jsme to trochu schrabali, nechali jsme to ten harvestor, ať prostě z toho udělá buď valy, anebo ať se tam udělá jako hromady toho klestu. No jo, ale oni tam přijdou a oni říkají, do tohohle máme sázet? Protože oni jsou prostě zvyklí na ty vyfrézované paseky, kde natáhnou ten špagát a prostě nasázejí za směnu 10 000 kusů. Jo? Což jim jako v tom lese, kde to je trošku komplikovaný, jako nejde. Jo? Takže oni si začnou stěžovat a za A chtějí zaplatit víc za sazenici a za B prostě trvají na tom, že ten klest z těch míst, kde ty sazenice budou, že ho prostě odnosej. Jo? A my jim říkáme, nechte to tam. Prostě my vám zaplatíme víc za sazenici, ale pro boha to tam vysázejte tak, jak to tam jako je. Jo? Tak prostě pokud se na to jde jako takhle technicky, kdy prostě ty firmy, který buď jim teda já to prozradím, tady to nejsou státní lesy, to jsou lesy lesního družstva Štoky, jo. Který je veliký lesní družstvo, oni spravují jako 10 000 hektarů lesa, jako jo. A oni prostě na to jdou, jako přesně, oni si to prostě naplánujou, řeknou, sazenice stojí, výsadba stojí, dotace je, na tohle je dotace, na tohle není dotace, takhle to prostě spočítají a udělají to, co jim ty dotace jako nejlíp jako výjdou, no a to je tohle. Jo, prostě ty dotace od toho ministerstva zemědělství furt podporujou jako tenhle ten způsob jako výsadby a obnovy toho lesa. Jo, takže takhle to tam vypadá jako často dneska. Ne, že by tam teda nebyly někde, abych zase z nich nedělal úplný jako trotly. Jako jsou tam oplocenky, ve kterých jsou buky, jsou tam oplocenky, ve kterých je něco jiného. Ale třeba 80% těch ploch je znova vysázených tím smrkem. takže takhle. Když se vrátíme do toho našeho lesa, tak jako my máme kliku, že teda máme trochu kde brát, protože je tam ta bučina. A už předtím tam jako trochu to místama vypadalo k světu a my jsme to prostě jako nechali bejt a nějak jsme se snažili těžit tak, aby jsme to trochu podpořili. Mimochodem i na tomhle obrázku je vidět, jo, že ta bučina je prostě vysázená, jo, že tam ty stromy prostě takhle jako v těch řadách jako rostou, jo, že to tam před těma 100 lety, ta bučina je zhruba 100 letá, takže to tam prostě jako taky sázali podle špagátu ty naši předkové, jo. Ale tak dobře, tak ano. Akorát, že dneska už bychom to měli dělat trochu jinak a trochu toho optimismu v tom je, že tohle je snímek z roku 2021 a že teda jednak tam máme pěkný přirozený bukový zmlazení, který jako fakt roste úžasně teďka, jak to dostalo to světlo. A je to ta poloha, kde to tomu buku vyhovuje, tak to prostě roste jako blázen. Výborně, když se nevyžínají paseky, jo, tak výborně rostou modříny. Jo. Modřín je sice jako teda teoreticky nepůvodní dřevina, ale já si myslím, že to v této situaci, v které se dneska nacházíme, je úplně jedno, že buďme rádi, že tam něco roste a ještě, že to roste samo. Takže když nevyžínáte paseky, výborně se vám zmladí modříny. A máme tam teda naštěstí i docela dobrý to zmazení jedle, která ale bohužel teda neobstojí jinak než za tím plotem. Jo, kde to prostě není za plotem kompletně sežráno. Ani to natírání moc nepomáhá. A brýža se v tom teda prosazuje, kromě toho, že ji ještě i sami sázíme a čekáme teda od ní, že jako časem relativně rychle, během pár let, jako
přikryje tu trávu, tu Calamagrostis, tím pádem tam vznikne víc to lesní prostředí a prosadí se tam něco zase z toho, co tam zbylo okolo. Uvidíme. Je to, nechci říkat, že to je experiment, je to prostě pokus o návrat jako opravdu přírodě blízkému lesnictví. Ono to vyjde, akorát to možná hold, jako nebude tam pak těch 600 kubíků dříví po hektaru, jako tam bylo předtím. No, ještě taková zajímavá percepce toho, jak je to s tím zalesňováním, protože tohle to jsou teda údaje z roku 2020 ze statistiky. A vidíte, že jenom rozdělení na listnáče a jehličnany. A tohle je zalesňování v Moravskoslezském kraji, kde ta gradace, že jo, kůrovcová prošla už před těma 5-6 lety. A tam vidíte, že už se sázejí 2/3 listnáčů a jenom 1/3 jehličnanů. Zatímco v západních Čechách, v Plzeňském kraji, kde ten kůrovec nebyl ještě, jo, tak tam pořád sázejí 2/3 toho smrku a jenom trochu těch listnáčů. Jo. Že jako nakonec jako nějaký poučení z toho teda jako vzešlo. No. Ještě bych tady chtěl říct, že když zabrousíme do lesnické politiky, tak jako ono těch plánů na papíře, jak s tím lesem nějak zacházet jinak, tak ono jich je jako spousta. Jo? A určitě nejlepší a základní z nich je tady ten Národní lesnický program, který je z roku 2008 a kde už všecko to, jak se s tím lesem má zacházet a jaký jsou ty rizika, tak je to tam všechno napsané, jako všechno. To, co se stalo, je tam popsaný na 100%. Jako jo. Blbý je, že to jako nikdy nedošlo jako nějakého sluchu v tom praktickém lesnictví, takže se furt jako píšou nějaký dokumenty a ten lesní zákon je pořád stejný. S tím se nezměnila ani čárka. Jo. Teď byla nějaká drobná novela, ale ta se nedotkla těch důležitých věcí. Furt musíte do 2 let zalesnit. Furt máte vyhlášku o hospodářských souborech, která je trochu upravená, už není taková, jaká byla, jako tak zlá. Ale furt jsou tam ty hospodářský soubory, kde máte předepsaných 90% smrku a pokrývají velký území republiky. Jo? Oni vám pak řeknou, že jako, no, že ta vyhláška vlastně není závazná, že to je jenom takový doporučení. Jo? Ale ty velký správci lesů to samozřejmě neberou jako doporučení. Ty to berou prostě jako prostě vlastně dokument, který jsou povinný dodržovat. Jo? Takže řekl bych, že ta opravdová změna té lesnické politiky nás jako furt ještě čeká, že pořád nepřišla. Jo? Že pořád ještě jako je tady nemalá část jako těch, co lesy spravujou, který to celý považují, tu klimatickou změnu a tu změnu těch růstových podmínek, nebo těch podmínek, kde ty lesy budou moct růst jako za něco, co vlastně jako není potřeba pořád příliš řešit. Že se tak jako něco stalo a že ono to zase bude dobrý. Tak mám mluvit ještě 3/4 hodiny. Jo, dobře. Tak já vám teďka ukážu takovou aplikaci, co z toho vyplývá v takových věcech, které jako se ochranářsky obvykle moc neřeší, ale zajímavý to teda je. Jo? A sice to, co jsem tady popsal, tak je ještě tady jako shrnuto v trošku v jiných tabulkách a grafech a budu mluvit o sekvestraci uhlíku. Protože když se mluví o mitigaci klimatické změny, tak se furt mluví o sekvestraci uhlíku, tak já vám ukážu, jak sekvestrují uhlík český lesy. Jo? Tady jsou ty obrázky ještě jednou, co jsem tady vlastně už tak jako trochu ukazoval, mýtní těžby, kalamitní těžby, těch 35 milionů v roce 2019-2020. A když to vezmete, vlastně tady ty strašidelné čísla a spočítáte plochu holin a jejich podíl na lesní půdě, tak ale vlastně přijdete na to, že ono těch holin vlastně není tak moc. Že do roku 2019 z celkové plochy lesů jako nových holin vlastně bylo jenom asi 13%. Jo. Pak to ještě, kdybychom přičetli rok 20 a 21, dostaneme se třeba na 20, ale navíc teda určitě ne. Jo. Čili vlastně jako by se řeklo, že to jako není tak hrozný, že, jako že toho lesu prostě pořád máme dost. Jo. Je to proto, že v těch západních Čechách, který jsou hodně lesnatý, prostě říkám, zatím žádný velký průser teda jako nevznik. To je jeden z důvodů. Jo. Ale vlastně to není tak moc. Jo. A tady emise skleníkových plynů České republiky
tam to nemusíme pitvat do těch sektorů, zapamatujte si číslo 130 megatun ekvivalentu CO2 ročně. A je to furt stejný. Moc se to nemění, to číslo. Jo? Prostě posledních 6-7 let je stejný a bude stejný příští rok a bude stejný a přes rok, protože jako žádný velký poklesy emisí se teda jako nedějou. Samozřejmě největší emise má energetika, že jo, tam má 40% a doprava má jenom 16% a spalování v domácnostech 10% a jako prostě energetika je prostě naprosto největším dominantním zdrojem těch emisí. To teď není tak úplně důležitý, pamatujte si 130 megatun. A jak se počítá vlastně ta sekvestrace v lesích, jo? Na to je mezinárodní metodika a ona se vlastně počítá tak, že jenom odečtete od sebe přírůsty a těžby. Nic jiného vlastně, je to strašně jednoduché, jenom se odečtou přírůsty a těžby. Takže když vám lesa víc přirůstá, než ho těžíte, tak ty lesy sekvestrují uhlík, že se jako do těch ekosystémů prostě ten uhlík jako zabudovává. A ta bilance v těch lesích jako vlastně není žádná úžasná. Jo? 5 megatun ekvivalentu CO2 jsou schopný zachytit český lesy, když jsou špígl-nígl v dobrém stavu. Vůči 130 megatunám emisí. Jo? Takže je to prostě kolik procent? Asi 2 nebo 3. Jo? A v tu chvíli, kdy vám přijde nějaká takováhle gradace a toho dříví se začne víc těžit, než přirůstá, tak vám okamžitě jako vlastně se to přesmykne do těch kladných čísel a ty lesy se vlastně formálně stávají zdrojem CO2. Jo? A to tak, že prostě vidíte, že v roce 2020 to bylo někde mezi 20 a 25 megatunama CO2 za rok, což už zase jako není tak nezanedbatelný. Jo? Teď samozřejmě se naskýtá taková filozofická otázka, jestli je to jako vlastně správně to takhle počítat, jo? Protože když les roste, tak vždycky něco sekvestruje. Jo? Když tam prostě nějaký dříví přirůstá, tak jako vždycky prostě nějaký CO2 se zachycuje. Jo? Ale a argumentuje se tím, že vlastně teď to dříví, vlastně, že v tom dříví je ten CO2 vlastně zabudovaný na strašně dlouhou dobu, takže i když se to vytěží, takže on tam vlastně pořád je ten uhlík a že to je vlastně nefér to takhle počítat. Jo? Jenže ono to není tak jednoduchý, počkejte, já to vím, ještě jsem to začal takhle, tak když se ta emisní bilance potom spočítá jako opravdu přesně podle té metodiky toho LULUCF, což je Land Use Changes and Forestry, tak ten hnědej sloupec jsou ty trvalý produkty ze dřeva. A vidíte, že jich je vlastně málo, že jich je jako třeba 10% toho dříví se jenom zabuduje do nějakých opravdu dlouhodobých výrobků, že jo, prkna, trámy, dřevostavby, nábytek. Jo. Naprostá většina toho dříví totiž vyfičí komínem jako maximálně do 20 let a většina asi do 5. Jo. Papír, palivo, že jo, spotřebuje se asi 20% dříví se spotřebuje na palivo pořád u nás, jako jo, což jako nekritizuju, to je v pořádku, když se zatopíte dřívím, je to vlastně to nejekologičtější, co můžete udělat, jo. Ne, když to pak teda pálíte v elektrárně a vyrábíte z toho elektriku, to už je jako úplně jako jiný level, jo, ale prostě použití dříví jako pro výrobu tepla v domácnostech mi přijde jako úžasná věc, jo. Až na to, že teda tam jako není to dlouhodobý zachycení teda toho CO2 v těch výrobkách, jo. Takže, prosím vás, český lesy jsou a budou v příštích desetiletích jako zdrojem CO2 do ovzduší, nikoliv tím propadem. Jo. A teď teda se ještě vrátím semhle, kde jsem teda skončil předtím, abych teda ještě řekl jednu věc, která se do toho totiž nepočítá. Do této emisní bilance. A do té emisní bilance se nepočítají emise CO2 z půdy. Jo. A v tu chvíli, kdy začnete těžit holosečně a máte paseky, tak vlastně máte k dispozici strašné množství uhlíku z půdy, ještě k dekompozici té půdy. Tady už ze zmiňovaných 14 povodí Geomon máme udělaný pěkně ekosystémový zásoby uhlíku a tady to je půda a tohle je biomasa. A vidíte, že to je zhruba 1:1. Jo? Že kolik uhlíku je ve stromech,
tolik ho je v půdě. Když máte nějaký středně starý les, tak to takhle vychází ve střední Evropě. Kolik uhlíku v půdě, tolik uhlíku ve dřevě. Nebo v biomase, no. A vlastně to, s čím se vždycky počítá, je jenom tohle. Jenom s tím se v těch emisních bilancích jako počítá. Vlastně jenom s těma kmenama. Ani ne s kořenama, ani s listím, ani s kořenem s kůrou. A hlavně se tam nepočítá tady s tou svrchní organickou půdou, s tím humusem, což jsou ty LFH horizonty, tyhle ty, ono je to tady obráceně, ta legenda, nedejte se mýlit. Jako je to takhle, jo. A vlastně je zřejmý, že v tu chvíli, kdy máte holosečnou paseku, takže další uhlík vůči tomu zbilancovanému dříví ještě uvolníte, ale opravdu fyzicky z toho humusu. Jo? A teď nastává taková jako legrační situace, jo? Že kolik teda vlastně je humusu v jakém lese. Jo? A my jsme to rozdělili znova na takové tři kategorie, kdy jsme teda jako vzali, že máme, kde jsou listnatý lesy nad 75% jako abundance, pak kde jsou listnatý lesy 25 až 75% a pak kde jsou jenom jehličnany, kde je to dominantně jehličnatý. A když dneska vlezete do středoevropského lesa, tak nejvíc zásoby v nadložním humusu je tady v tom hnusným jako vysázeným borovým lese, protože tam neběží žádná dekompozice, protože je tam tma, protože je tam sucho. A vlastně to jehličí tam padá na tu půdu a nerozkládá se. Takže vlastně tvoří jako vlastně ten humus a toho humusu je tam víc, než v přírodě blízkém lese, smíšeným třeba, kde se ten humus rozkládá. Protože tam jsou ty dekompozitoři, protože tam běží ta dekompozice, protože tam může světlo, protože je tam zmlazení, tak ten ekosystém jako vlastně se otáčí celý daleko rychlejc a vlastně teoreticky sekvestruje méně uhlíku, než ty hnusné monokultury, třeba borový. Jo. Jenže, bacha na to, to je samozřejmě pitomost. To tak jako není. Jo. Protože to vůbec nebere zřetel na to, že ten les má nějaký časový vývoj a že zatímco ty 30letý borový monokultury mají najednou hroznýho uhlíku v humusu, tak ale že předtím se stalo to, že většina toho humusu se zdekomponovala a vylítla do vzduchu a to dříví se spálilo a ten CO2 vylít do vzduchu. Jo. Takže asi 30% navíc k tomu dříví musíte připočítat, pokud se ten les vytěžil holosečně. Jo. Takže vlastně paseční hospodaření sice vede k tomu opakovanému znovu obnovování té povrchové vrstvy toho humusu, kde prostě jako se v jednom časovém řezu může zdát, že to je vlastně lepší. Ale prostě když to sečtete přes 200 let, tak vám jednoznačně teda vyjde, že ty monokultury jsou vlastně z hlediska sekvestrace uhlíku vlastně strašně málo efektivní, protože jako rychle sekvestrujete, rychle vypouštíte, rychle sekvestrujete, rychle vypouštíte. Jo, zatímco ty dlouhověký smíšený lesy prostě mají tu zásobu toho uhlíku velmi jako stabilní a vlastně se neustále zvyšuje. I když třeba jako v jednu chvíli v té vrchní vrstvě jako na tom není tak dobře jako ten jiný les. Jo? Myslím si, že tady ta debata se tady ještě teda jako povede, jo? O tomhle tom, co je vlastně lepší, protože samozřejmě produkční lesnictví bude chtít vlastně zintenzivnit ten cyklus a bude říkat, podívejte se, vždyť to sekvestruje víc uhlíku. Jo? Ale prostě musí být jasná ta odpověď, když řekne ne, to tak není, to se mýlíte. Jako nejvíc sekvestrovaného uhlíku je v Boubínském pralese. A je to pravda. Jo? Ještě jedna věc tady k tomu. My jsme v nějaký studii před pár lety prostě byli vyzvaní, aby jsme jako spočítali, jaké je teda vlastně případně ten sekvestrační potenciál ty české krajiny, jako kdyby se jako zalesňovalo. Jo? Kdyby se zalesňovalo jako ty v tuto chvíli půdy, které nejsou lesní, protože jsou tam nějaký ty závazky k tomu Green Dealu, že jo, jako, a já to vezmu jenom velmi stručně, prostě nám vyšlo, že kdyby jsme zalesnili stanoviště, kdy jsme si teda dopředu rovnou řekli, že bychom nezalesňovali žádný přírodně cenný stanoviště, jo, který jsou prostě cenný bez lesí z mnoha jiných důvodů. Takže by se ještě mohlo
jako zalesnit u nás 500 000 hektarů půdy, že by to jako nikomu jako neuškodilo, zemědělské produkci by to neuškodilo, biodiverzitě by to neuškodilo. A ty by mohly k roku 2050, což jsou takové ty hranice toho Green Dealu, sekvestrovat 7 megatun ekvivalentu CO2 za rok, jo. Což je teda 5% aktuálních emisí České republiky. Jo. Čili ten příspěvek by byl vlastně velmi malej a bylo by to drahý. Jo, protože u nás zakládat les je drahá legrace. Jo, protože prostě to všechno, co už jsem tady říkal, když ho prostě založíte, jako opravdu založíte, tak to stojí spoustu peněz. Spočítali jsme variantu, že by se ten les nezakládal, že by se to prostě opustilo, oplotilo by se to, aby to ty zvířata nesežrali a nechal by se tam ten les tý přirozený sukcesy. Jo. Tak on v tom překvapivě není moc velký rozdíl teda, jo, v té sekvestraci uhlíku, potom jestli ten les vysadíte nebo ho tam necháte bejt. Ale jsou to teda výpočty, které samozřejmě nelze za ně dát 100% ruku do ohně, jsou to odhady. Ale chci tím říct, že teda mitigaci klimatické změny, vysazováním ani pěstováním lesů v České republice teda v žádném případě nevyřešíme. Jo? Že to jako je cesta, která je jako velmi doplňková. Jako jo. A samozřejmě, protože tady ty mitigační celoplanetární akce jako jsou jako dobrý kšeft, tak je to tak, že protože koupit si ten offset uhlíkový v České republice by bylo pro Čes hrozně drahý, tak si ho kupujou v Jižní Americe, že jo, kde je to levnější. Jo. A jak to tam dělají, jako jak tam zalesňují ty odlesněné části té Amazony, to teda nevím, ale v každém případě prostě je na to vysazená nějaká cena a oni, když si ten offset koupějí, tak jako prostě ho mají a tím pádem přispěli, že jo, k té sekvestraci toho uhlíku, který jako vypustí z těch elektráren. Jo. Je to prostě, je to hra teda s velkým biznisem. No, tohle už jsem říkal. No, já se chci dostat k tomu, ještě k těm lesům, u těch lesů k tomu, že si myslím, a nejsem v tom sám, že vlastně než nějaká mitigace je mnohem důležitější ta adaptace. Jo? Že prostě jako to, co můžeme dělat tady a teď, je jako neříkat, že zastavíme klimatickou změnu tím, že přestaneme vypouštět CO2, ale my můžeme, jako to, co fakt můžeme dělat, co máme v rukách, je ta adaptace. Jo? A ty kroky adaptační jsou jako tak strašně jednoduchý. Prostě druhově pestrý, strukturově bohatý les, odpovídající změnám růstového prostředí. Za druhý, pestré nepasečné lesy. Jo? Žádný holosečný záležitosti. Že jo? Snížení stavu zvěře, umožňující přirozené zmlazení v lesích. Strašně důležitý, prostě taky téma, o kterém se sice mluví, ale nic se s tím nedělá. No, zachování a zvýšení biodiverzity, ono pak přijde tak jako samo, jo? Když tohle všechno uděláme, tak jako biodiverzita se dostaví sama. A ještě teda jako samozřejmě zlepšení retence vody, protože nakonec i lesy jsou lesy jsou historicky meliorovaný podobně jako zemědělská krajina, že jo? Akorát, že už se v to dneska moc naštěstí neobnovuje teda, jo? Ale jako samozřejmě i v tomhle tom máme jako spoustu teda restů. Tak ještě můžu mluvit, dobrý. Tak ještě řeknu jednu věc a pak už toho nechám. Že ty lesy mají problém s klimatickou změnou a s nějakým jako činností člověka, ještě chci tady ukázat věc, která jako je důležitá, a to je nějaká živinová eutrofie v těch lesích. Dneska budu mluvit o depozici dusíku a o kritických zátěžích. Tohle jsou lesy v Krkonoších v 80. letech, je to na Kamenci, v západních Krkonoších. To jsou lesy samozřejmě chcíplí tenkrát kyselou depozicí, vysokýma koncentracema a depozicí síry a dusíku do těch lesů. A když na to místo přijdete dneska, tak to tam vypadá takhle. Jo? Vlastně jako by si člověk myslel dokonale zregenerovaná krajina, protože ty emise síry i dusíku jako fakt poklesly, jako dramaticky. Ten vzduch se vyčistil tak, že takhle čistý ovzduší tady nebylo posledních 200 let ve střední Evropě. Určitě. Jo? Smrky, které se tam bohužel zase všude vysázely, rostou jako blázen. A rostou jako blázen z několika důvodů. Tady je krásně vidět, jako vidíte, jaký to má přírůsty, to mladý dříví. Jo?
krabička cigaret, že jo, pro srovnání, klasický jako mustr, jo. Vidíte, že ty mladý smrky mají prostě přírůsty 0,5 až 3/4 centimetru, žádný problém. Nárůst biomasy obrovský. Vysoká sekvestrace uhlíku, mimochodem. A proč tak dobře rostou, že jo? Protože kromě toho, že ten vzduch se vyčistil, tak tady ale pořád máme vysokou depozici dusíku do těch lesů. Jo? Dusík je základní živina, že jo? Bez té jako nic v přírodě pořádně nefunguje, ale my ho máme hrozně moc. A zatímco většina cenných dneska chráněných jako ekosystémů a stanovišť je vlastně ta, která je oligotrofní, že jo? Protože jestli něco v krajině ubejvá, tak jsou to oligotrofní stanoviště. Eutrofní stanovišť máme, že nevíme, co s nima. A ty eutrofní stanoviště zrovna v těch horských lesích typicky vznikají tou depozicí dusíku ze vzduchu. Jo? Protože zemědělství, protože doprava, protože průmysl. Jo? A to, co teda jako je typický pro ty oligotrofní ekosystémy, že jo, pomalej růst, specifický druhově bohatá flora, že jo, přítomnost mechů, přítomnost kapradin, lišejníků, to všechno prostě mizí, všechno je to gleichschaltovaný, všude roste tráva, mizejí ty zajímavý druhy a to všecko, ne to všecko, ale leco z toho je způsobený právě tím nadbytkem toho dusíku. Jo. Ono se to teda špatně definuje a měří, protože ten dusík je opravdu chemicky složitý. Teď má ty dvě formy, amoniak jako tu oxidovanou, redukovanou, NO3 jako tu oxidovanou, že jo, ten NO3 je teda hlavně ze spalovacích procesů, zatímco ten amoniak je hlavně ze zemědělství. Jeho depozice je zhruba ve střední Evropě 1:1, jo, tak jako to tak náhodou vyšlo. A proto se už před lety definovala takzvaná kritická zátěž nutričního dusíku, která má takovou jako takovou gumovou definici, která říká, že je to taková dávka, která ještě nezpůsobí chemické změny vedoucí k dlouhodobému poškození ekosystému. Jo. Jsou na to různé metodiky výpočtu, ale poslední dobou, co se hlavně používá, je takzvaná empirická zátěž nutričního dusíku, kdy se jako vlastně jako kdy ta kritická zátěž je překročena, to znamená, že tam toho dusíku padá moc, vlastně berou jednak ty růstové parametry stromů a jednak nějaká jako biodiverzita v těch lesích, teda těch bylin, lišejníků a mechů. Jo? A když teda jsme sestavili takovouhle mapu kritických zátěží nutričního dusíku pro Českou republiku, je to v kilech na hektar za rok, je to taková blbuzdorná jednotka a je to pro lesy, teda tohle jenom, jo. Tak to, co je červený, tak má nízkou kritickou zátěž, to znamená, že to jsou ekosystémy, které snesou málo dusíku, které jsou ty oligotrofní, jo. A ta kritická hranice pro ty jako běžný horský polohy u nás, který tak jako znáte, tak je těch 10 kg na hektar za rok, jo, je to, říkám, ono se to jako definuje tak jako složitě, ale jako už k tomu nějaký data teda jako jsou. No a vidíte, že prostě tady těch oblastí, kde ta kritická zátěž je nízká, že jako v České republice máme docela dost, jako jo, který by vlastně potřebovali, aby ta depozice byla pod těch 10 kg na hektar, jo. A když to srovnáte, tady je tady je graf, modelovaný i měřený, jsou to dohromady jako data z nějakého modelu, který sestavil Filip Oulehle kolega, kde jsou nějaký data od roku 1900 zmodelovaný, plus ty měřený za těch posledních třeba 30 let. A tohle je zrovna z Krkonoš, jo? Tohle jsme vzali jako jen tak jako mustr Krkonoše. Tak vidíte, že samozřejmě zejména po druhé světové válce ta depozice dusíku hrozně narůstala s tím, jak se intenzifikovalo zemědělství, jak se zvětšoval průmysl, jak se pálilo víc uhlí, jak tady prostě přibývaly chemičky, tak vidíte, že ta depozice toho dusíku prostě rostla do těch 80. let, pak se zastavila a od 90. let zase klesá. Jo? A klesá zase ze stejných důvodů, snížení průmyslu, snížení spalování, menší intenzita zemědělství, jo? To prostě tady teda dneska určitě máme daleko méně toho dobytka, že jo? který emituje prostě spoustu amoniaku. A
tak jsme se tak jako jakž tak v těch Krkonoších prostě propracovali zpátky k nějakým třeba 12 kg dusíku na hektar, což je asi tak blajvočko, dejme tomu, depozice, která byla okolo druhé světové války. Ty zdroje jsou sice úplně jiný, než byly tenkrát, ale ta depozice je tak asi zhruba podobná. Jo? A když si uděláte mapu takzvaného překročení těch kritických zátěží, to znamená, o kolik ta aktuální depozice je vyšší než ta kritická zátěž, než ten level, kolik ty ekosystémy snesou, tak dostanete takovýhle obrázek, že ty zelené oblasti jsou tam, kde to je jako z tohohle hlediska v pořádku, kde toho dusíku jako nepadá víc, než je ta kritická zátěž, ale současně ty nejčervenější je, že tam ta kritická zátěž je vlastně překročená víc než o 100%, to znamená, že tam pořád ještě padá dvakrát víc dusíku, než kolik by pro ten konkrétní ekosystém jako bylo jako přijatelný, a nepřekvapivě vidíte, že to je v těch Sudetských horách, jo, který prostě jako jsou. Přirozeně by měly být oligotrofní, ale současně je tam pořád soustředěný ten průmysl a ten vítr fouká tím směrem a takhle to teda jako vidíme dneska, jak to vypadá v České republice. A myslím si, že to je jako ta obecná ochrana přírody, tohle to jako nebere moc v potaz. Jo? Ono to není moc vidět, ono je to takový skrytý, je to za něčím, ale třeba taková ta extrémní růst těch smrků, co jsem tam ukazoval v těch Krkonoších, tak ten je bez pochyby způsobený kombinací toho, že máme klimatickou změnu, to znamená, že těm stromům se prodloužila vegetační sezóna. Jo? Současně mají dost dusíku a současně netrpí nedostatkem vody. Protože tam to ještě nedospělo do těch fází, kdyby jako opravdu tam bylo to sucho devastační, jako třeba je na té Vysočině pro ty lesy dneska. Jo? Tak v Krkonoších ještě není. Takže tam ty stromy dneska rostou úplně úžasně. Akorát, že teda otázka, jestli je to správně, je teda zcela na místě. Jo? Tak souvisí to se dvěma věcma. Jo? Souvisí to s tím, že tam je ta depozice vysoká proto, že jsou tam vysoký srážkový úhrny. A vlastně ono to trochu koreluje s tím, že čím máš větší srážkový úhrn, tak ta koncentrace v těch srážkách, tak ten látkový tok je vlastně větší. Dostaneš to do toho ekosystému víc. Jo? Ale jinak to v podstatě souvisí s tou distribucí průmyslu a tím, kam fouká. Jo? Takže Polsko v tom samozřejmě jako roli hraje, zatímco Krušné hory, ty tak zdaleka na tom špatně nejsou, mimo jiné, protože že oni v tom Sasku všechny ty uhelné elektrárny už asi před 15 lety jako vypnuli, tam žádný nejsou. Jo, tam teď tak pálej plyn v těch elektrárnách, ale ne to uhlí. V Krušných horách rostou takhle dlouhý usneji, jako jo, tam, kde prostě před 30 lety nebylo nic. No, tak já bych skončil tady tu svoji první prezentaci. Děkuji. Já jsem vám tady už nechtěl povídat o požáru v Českém Švýcarsku. Jo, tak sazenice se nezdálo, že já jsem je teda ty sazenice nescháněl. To předešlu jako scháněli Milan Hron a myslím si, že to nebyl žádný velký problém. Jako, jo, že takhle dobře, nechtěli jsme jich miliony, že jo, prostě, jo, jako, ale to, co jsme chtěli, všecko jsme jako nakonec bez problémů jako dostali, jo. A jestli tam je honitba mysliveckého sdružení Štoky, společenstevní honitba, protože jako my tam máme pouhých 120 hektarů celkem jako těch pozemků. Na druhou stranu musím říct, že já jsem teda taky myslivec a že oni mi řekli, střelte si tam, pane profesore, co chcete. Jako jo. Ale já tam nebydlím. A jsem jenom sám, jo, takže jako prostě takhle to je, jo. Myslím, že ostatní, jako tam, co tam mají povolenky, takže to takhle úplně nevidějí, jo, že jako prostě jsou to klasický myslivci, kteří tu zvěř jako vidět chtějí. No jo, ale to není pufrační schopnost. To je nutriční dusík. To s pufrační schopností podloží nijak nesouvisí. To není okyselení. Jo? To je dusík jako živina. To asi neumím odpovědět. To jako prostě taky nemusím vědět všecko. Děkuju, Marie Popelářová, CHKO Beskydy.
Já bych jenom navázala trošku, možná je to fabulace, ale vy jste mi tou mapkou potvrdil moji takovou domněnku, kdy já jsem někdy po 90. letech v Beskydech zcela nově po 50 letech začala objevovat takové druhy, jako jsou plavuníky, zvýšené populace plavuní a dalších druhů, hruštičky a tak dále, co jsou prostě silně druhy vázané na mykorhizu, to znamená na chemický stav v půdě. Jo? To se objevovalo po těch 90. letech a teď po těch 30 letech to jde strmě dolů. Populace těchto druhů v Beskydech prostě jdou dolů a já se dělala jsem si, znám ty lokality všechny důvěrně, měřím si světovou orientaci, dívala jsem se na spady, že síry z té ostravsko-karvinské pánve, která samozřejmě na ten stav lesní půdy proto byla strašně důležitá. Tam třeba podle těch čísel to vypadá, že jak říkáte, ovzduší nikdy nebylo tak čisté. A já vlastně jediné, k čemu jsem došla, tak je právě spad toho dusíku, který teda měřený na těch lesních půdách asi není, nebo neznám ta čísla z Beskyd. Nicméně by mi to vysvětlovalo, proč vlastně tyhle druhy ale masivně z toho lesa mizí. Jo, přitom ty stanoviště nejsou ve špatném takto stavu, co se týče, já nevím, osvětlení a tak dále a tak dále. Jo, děkuji. No, to je těžký odpovědět na tohleto, protože určitě v těch 90. letech, kdy hodně klesla depozice síry, tak klesla kyselost těch půd a ta mykorýza se zlepšila. Jo? To se stalo všude. Jo? A teďka po těch dalších 2-3 dekádách mohl tady ten efekt toho náhlého zlepšení vlastně tak trochu odeznít. Jo? A to, co se vlastně zlepšilo velmi díky síře, která šla dolů strmě a která je opravdu dneska hrozně nízká, tak se mohlo potom zase tou chronickou depozicí dusíku zase trošku pokazit. Jo? Ale já na tohle nechci říkat nějakou jasnou odpověď, jo? Protože ji nevím, protože ono u některých druhů to s tím dusíkem funguje úžasně. Jo? Britové na to mají spoustu studií, protože mají třeba hodně starý záznamy o nějakých inventarizacích nějakých citlivých druhů. Jo. A tam se to ukazuje, že to má vliv obrovský a má to vliv obrovský už v těch iniciálních fázích. Jo. Že když ta depozice překročila vlastně už třeba jenom 5 kilo, tak už některé ty druhy nenávratně zmizely a vlastně se nikdy nevrátí, protože se už nám nepodaří nikdy se dostat zpátky pod těch 5 kilo. Jo. A že už pak je trochu jedno, jestli tam padá 10 nebo 30. Jo, z tohohle hlediska. A těm konkrétním druhům, který já nevím. Já vám na to nedokážu jasně odpovědět jednoznačně. Jo. Prostě tohle je věc, se kterou se by mělo v jistý patrnosti a brát jí případnej další vysvětlující fenomén věcí, které pozorujou i jinak. Jo. Nevím, nemůže to být fakt tím, že se otepluje? Nevadí jim ta změna toho klimatu? Jo? Ne, to je pozor, to není klementínum. To, co jsem ukazoval, ty 2 stupně, to je zprůměrovaný ze všech stanic ČHMU, které jsou v republice. Jo, z klimatických stanic. To není jenom klementínum. Ono si to klementínum ukazuje jako příklad extrémně dlouhodobý řady, protože tak dlouhou jinou nemáme. Ale pak, když se počítají, a oni dokonce tu klementinskou řadu do těch průměrů nepočítají. Jo, protože ona je ovlivněná, že jo, přece jenom tím městem. A když se počítají nějaký průměrné teploty pro nějaký větší území, tak oni to klementínum nepočítají do toho vůbec. No. Liberecko. Já mám 2 dotazy. Jeden je, který k té mapce taky, v souvislosti s tím, že jste říkal, že máme nejčistší ovzduší za poslední léta. To znamená, že kdyby jsme viděli stejnou mapku před 40 lety, tak by tam nebylo překročeno o 100% a více, ale bylo by tam třeba o 500% a více? Jo, kdybychom ji měli z 80. let, tak to bude. Ono to bylo zhruba dvojnásobek, jo, takže by tam bylo překročeno třeba o 200. No, ne o 300, ale myslím, že tak o 200 by tam mohlo být. Jo. Děkuju. A druhá otázka míří k uhlíku. Jsem se naučil nový slovo sekvestrace. Sekvestrace, no. Děkuju. A je tak nízká u těch našich, nebo mi to tak přišlo, že ty lesy mají tak nízkou, tady tu vazbu toho uhlíku, z toho důvodu, že
to jsou hospodářský lesy, který prostě, nebo to je prostě obecný jev lesů, že mají takhle nízkou? To je obecný les, ale jako oni jako nemají absolutně nízkou. Oni mají nízkou v porovnání s těma antropogenníma zdrojema emisí. Jo, oni jako absolutně nízkou nemají. Ty čísla jako prostě jsou nějaký miliony tun a takový, jo, ale je to relativně málo vůči těm antropogenním emisím. Tak. Děkuju. Ono se teda té sekvestraci říká česky ukládání někdy, jo, ale ono to ukládání je takový obecný slovo. Když člověk řekne to sekvestrace, tak je to takový vědecký. Tak, pardon. Já bych se rád zeptal, jo? Jsem slyšet, zase ještě na ten poslední obrázek, nakolik je spolehlivý, protože já žiju v oblasti, která by tady teda podle toho měla být asi zelená, a tak to tam jako znám od dětství a vidím, jak se ten dusík na krajině prostě za tu dobu, někdy od těch 80. let, jako hrozně projevil, že místa, kde prostě by mě nenapadlo najít kopřivu nebo nějaký jiný podobný nitrofit, tak dneska prostě jsou těmi nitrofity zarostlá. A takže prostě zjevně jako se prostě takhle s tím dusíkem něco děje a velmi výrazně. A přitom, jako, jak říkám, jsem v té zelené oblasti. Tak. No, ono totiž a to je jako úskalí, jako porovnávání různých věcí. Ono to že vám tam rostou dneska kopřivy, jako nemusí být depozicí dusíku. Ono to může být prostě tím, že se tam třeba hospodaří úplně jinak, než se tam hospodařilo dřív. No, jako kde jste jako úplně v zeleném, že jako vůbec žádný překročení? Nebo aspoň trochu? Střední Vltavy. Jo. No, tam by to jako nemělo být zase tak hrozný, no. Já si myslím, a já nejsem botanik, jo, že zrovna střední Povltaví je zrovna typická oblast, kde jako třeba byly mraky pařezin, že jo. Tam se hodně pařezilo. A když se přestalo pařezit, tak se z toho staly ty nepravý pařeziny, že jo, nebo nějaký tyhle typy lesů, kde se vlastně v určitý době předtím, jako v tom lese ty živiny hromadějí. Protože v té pařezině se ty živiny nehromadily, protože to prostě všecko odnesly. Jo. A já si myslím, že to může být spíš jako otázka právě tohohle typu vývoje, že tam prostě přibývá ten humus, a ten dusík tam přibývá samozřejmě s tím humusem taky, automaticky skoro, jo, protože ten tam jako je. Jo. Já bych to spíš teda viděl jako na tohle, jo. Kromě toho, já teda tu mapu chápu, to není mapa o tom, kde kolik padá dusíku, že by prostě Krkonoše na tom byly hůř než Praha, ale o tom, kde je překročena ta kritická zátěž. Ano. Ta je logicky vyšší těch vyšších polohách, že jo? No, nižší v těch vyšších polohách. No, ta kritická zátěž je nižší. Dojde k snáze k té překročení. Ano, tak. Tak, další otázky. Jenom asi k tomu mám ještě doplňující dotaz, jestli ta mapa zohledňuje jenom depoziční spad dusíku jenom z atmosféry, třeba kdyby tam byly splachy z okolních polí. Jo, to jenom z atmosféry. To, když se vám tam ten dusík dostane, že vám to tam steče z pole, tohle to nezohledňuje. Jo, tak to by mohlo být taky důvod. To by mohlo. Dobrý den, tady Filip Chalupka z Moravského krasu. Já bych se chtěl trošku vrátit ještě k té změně klimatu. Ano. Protože, a trošku k jeskyním, protože taková obecné pravidlo je, že průměrná teplota na povrchu odpovídá průměrné teplotě v jeskyních. A jestli si myslíte, že už tam nějaké změně té teploty v těch jeskyních probíhá a jaký případně to třeba bude mít vliv třeba na oživení v jeskyních nebo tu krápníkovou výzdobu? Děkuju. No to je těžký dotaz, ale jako ta teplota v těch jeskyních prostě musí růst. Rostly na povrchu, musí růst těch jeskyní, že jo? Já nevím, jestli jsou nějaké pozorování dlouhodobí v jeskyních, netuším, jo? Ale to, že se třeba ta voda v těch jeskyních oteplí, tak jako prostě budou úživnější.
Jo? Určitě tam poroste víc řas. Asi tam bude víc bude tam větší rozpouštění CO2 v těch teplejších vodách. Jo? A jako, jaký to bude mít jako na krápníky, to teda jako netuším. To je geochemie čistá, že jo? A to vám neřeknu. To vám asi fakt nezodpovím. Tak jako jsou krasy i v tropech, že jo? Docela pěkný, ne? Tak jako... Nevím, budou se měnit určitě ty vlastnosti toho rozpouštění toho vápence a tvorby těch krápníků, ale jak to nevím. Já si myslím teda, že že u těch krasových vod z hlediska nějakého oživení je nejdůležitější teplota a ty živiny, které tam dotečou z toho povrchu. Že jo? A to je jako nezávislý na klimatické změně, kolik dusíku a fosforu se do té vody krasové jako vlastně dostane. Ale když ta voda bude teplejší, tak samozřejmě speciálně ty řasy to budou umět daleko líp využít. No. Si ty vody zezelenají. Já si ještě můžu, možná je to plná blbost k tomu předešlému dotazu, že vlastně v tom lese, který nedošlo k žádným viditelným změně, tak je víc dusíku. Jestli to nemůže souviset s tím, že s tou větší evapotranspirací nebo evaporací ta vrchní vrstva vlastně jak vyschne, tak je víc mineralizovaná. No, to je pravda. No. To je pravda, ano. To by mohlo vysvětlit. To by mohlo přivysvětlit taky samozřejmě, ano. Děkuji. Děkuji za pomoc. Tak ještě nějaké otázky? Jestli ne, tak ještě jednou moc krát děkujeme za skvělou přednášku a za bohatou diskuzi.